Použitá pásová pila na kov ARG 220+ má robustní litinové rameno osazené pilovým pásem o velikosti 27 x 0,9 mm. Stroj umožňuje jak sériové řezání plynných materiálů, tak i dělení jakostních materiálů. Velmi vysoký, plynule nastavitelný rozsah řezných úhlů 60 stupňů vpravo a 45 stupňů vlevo je optimální pro pohodlné dělení materiálů pro zámečnické konstrukce. Moderní koncepce ramene pilového pásu zaručuje vysoké řezné rozsahy při kolmých řezech i při dělení pod úhlem. Ovládací panel včetně ventilu olejového tlumiče je ergonomicky umístěn na přední straně podstavce. Rameno pilového pásu se zvedá ručně, posuv do řezu je prováděn vlastní vahou ramene s možností plynulé regulace škrtícím ventilem olejového tlumiče. Chlazení je umístěno v podstavci stroje. K pile dodáme také válečkový dopravník dlouhý 2 metry. Pila má dvě rychlosti pilového pásu.